jako nejstarší Bruce Willis dosáhl výsledného času 25,36. A hlavní kategorii starší sobratista do družstvo s Ivanovým Hamanem. Kategorii mladší se napadně vystaví družstvo s Pražovým. Takže vedoucí si můžou vyzvednout občerstvení kronky. Mám tady nalezenou paměťovou kartu. Nevím, jestli ho budu dát potkanou. Takže jestli u někoho ostatního, ať se přihlásí. Mám tady postane.